Já jsem dneska měla tu nesmírnou čest, že jsem v obřadní síni Líšeňského zámečku mohla přivítat nejlepší líšeňské žáky za školní rok 2020-2021. My máme v Líšni 4 základní školy. 12 žáků bylo nominováno řediteli jako nejlepší žáci. Jednak to byli žáci 9. tříd, ale byli zde i z tříd nižších. Já si nesmírně vážím práce pedagogů i žáků, protože letošní rok znamenal pro žáky i učitele velkou zátěž. I přesto žáci dosáhli ohromných výsledků ve všech fyzikálních, matematických, chemických olympiádách. Pouze sport byl v dnešní době upozaděn. Já bych jim popřála, aby vzhledem k tomu, že většina z nich se dostala na své vysněné školy, aby mohli pokračovat v kariéře a aby se uplatnili tak, jak na základních školách pracovali většinou všichni aktivně ve školním parlamentu, aby se uplatnili i na těch středních školách, pokračovali dál v této práci. A já doufám, že příští ministerský předseda nebo nějaký člen vlády určitě vzejde z Líšně a na Líšeň si vždycky bude pamatovat.